Tak konečně jsem si vyrobil meč i pro sebe. V pořadí je to čtvrtý kousek. A je ve stejném duchu, jako jsem to dělal všem klukům. Kost je z jalovice. Zase kost se preparovala, maso, všechno, šlachy. Rozřezal jsem jí, vyvařil jsem z ní vývárek. Potom se namočila na dva dny do savový lázně. Trošku jsem jí potom i opracoval. Je trošku menší než ty předchozí. Ale tak myslím si, že to nedopadlo úplně zle. Kůže jsem pak tadyhle i probarvil, prolakoval, udělal jsem patinu. Nějaký ozdůbky, z kachničky, z kuřete, korálky, nějaký malý lepky, pírka z drobného ptactva. To všechno navázané na kůžičce, kterou jsem si musel nastříhat a pospojovat. No a samozřejmě čepel, zase betl. Poničená trošičku. S tím podleštěním fazaty jsem to nepřeháněl. Ostrý to je, ale... Takže takhle. Takže mám konečně svůj kousek. Rukojeť je samozřejmě svrtaná. Dvěma vrty a šroubama zpevněná k čepeli, takže čepel je full tank a jde přímo až úplně nakonec dovnitř kosti. Prolepeno pryskyřicí. Ahoj všem.